Čau lidi, tak já vás zdravím u našeho let's playe, ani nevím jak se jmenuje a nevím proč tady mluvím, jelikož jsem host, přenechávám tady MK49. No konečně. Kecal tady celou dobu, tak se nedivte, jo? Takže já vás vítám u druhého partu našeho let's playe na hru World of Tanks. Jak jste si už slyšeli, mám tady hosta dneska. Vidíte, jak The Under 552, yes. musel to zařvat, že? No, takže jsem vám už sám představil. The Under 552. Ještě by se mohl něco říct, jakmile tady můj kámoš začal hrát úplně od levelu 1, což jste si asi určitě všimli, tak já jsem si řekl, že si taky koupím nějaký ten začáteční tank a chceme dneska v dnešním díle vlastně dělat co? Dneska vlastně budeme bojovat jenom s dělostřelectvem. Jak můžete vidět, já mám už všech ty tanky, co jsem vám ukazoval, že chci mít vylepšené. Tudíž, Ano. minule jsme tu měli jen MS-1 a T-26. Nyní už přibylo i BT-2, AT-1 a SU-18. Jak jsem říkal, budeme bojovat s dělostřelectvem, tudíž si vezmu já SU-18. A co si bereš ty? Já si vezmu T57. Čili americké dělo. Takže Ano. já myslím, že dneska nemá cenu zdržovat. Půjdeme rovnou na první bitvu. Jo. Tak co nám nabízíš? No to by mě teď zajímalo, co to je za mapu. No, jsme poslední, to je dobrý. Děla jsou vždycky poslední, jestli to chceš vědět. Ještě se s tím naučit střílet, jo? Zaměřování je No, jiné než u tanku. jo, počkat, já bych vám chtěl říci, že já jsem si koupil dělo a to je poprvé, co mám vlastně, co hraju za dělo. Já jsem to v životě ještě neskoušel s dělem, jo. Takže uvidíte určitě nulu na mém kontě. Čili na téhle mapě určitě. Tak, počkej, já půjdu za tebou, protože já fakt nevím s tím dělem, kam mám zajet. No někde, kde budeš střílet a zároveň si schovaný. Nechám to na tobě. No tak to počkáš, protože mě to nechce jaksi najíždět ta mapa. Bitva začne za 0-0, dobré. Ježiši, to je pomalé glemra. Ono to už začalo? Jo. Teď mě ještě ani nezačalo načítat. Nebo já jedu za to tebou. sorry. Myslím, že si teď zabojuješ sám. Ne, počkej, já zkusím zaměřit. Mi to nejde zaměřovat. Jde? Zmačni shift a nedrž ho. Aha. Tak to je krása. Máš pohled z ptačí perspektivy. Ty Hugo, najížděj. Jestli ta bitva skončí dříve, tak já ten počítač rozmátím. Takže v dnešním díle si ukážeme, Zapni. jak tady milý MK49 rozbije svůj počítač. Bavte se. To naštěstí nehrozí. Ale asi neuvidíte z téhle bitvy nic. Chtěl bych vás upozornit, že buďte rádi, že nevidíte nic, protože kdybyste viděli mě, bylo by to horší. Sorry, že kašlu, ale jak si mě dneska škrabe v krku. No jo, zase si dal čouda. To je naposled, co si se mnou v let's play, rozumíš? Neboj, v klidu. No, Něco sláva, tam naběhlo musí asi 25%. Tak co, už si tady, nebo ne? Nejsem, říkám, naběhlo asi 25% z té čary a jak vidím, my vyhráváme. Můžu tě sejmout? Ne. Já to zkusím. Půjdou po tobě. Tak to ne. Oj. Tak to je luxusní. Tenhle pohled se mi vážně líbí, ale není na stíhače. Tak kam půjdu? Na stíhače? Ano, Já si myslel, že na tank. i stíhač se dá. Jo, myslíš toho svého Mardera 2? Ten se taky dá. Ještě řekni, že ne. No dá. Ty vogo, 50%, bacha na to. Dobře, ty. Už by se to mohlo rozjet. Hej, vážně, Mám tady jednoho. Ale trefil ho někdo hej, jiný. vážně, sorry, že to tak trvá. Nevím, co se to děje. Zřejmě je tady moc typu tanků. A mapa je teď, Můžeme to nazvat jako speciální díl. no, speciální dílo kecání. Ano, Jo, a krásné vlastně- debaty. A Co škola lidi, jak se máte? Já si uslyším. Jo, chtěl jsem Sakra. vyhlásit takovou menší soutěž o to, který let's play vyhraje jako na druhé místo. Dávám vám na výběr buď Pán prstenů bitva o Středozem 1, anebo hru Spor. Pište do komentářů a uvidíme, co si vyberu jako, co se vybere. Jelikož jsem zjistil, že Čechů
točí opravdu malou hru Pán prstenů. Sport je sice častější, ale i tak. Vždycky je to jiné. A nám už konečně naskočila obrazovka. Yes, tak ukaž se, jsem tady před To jsou tebou. lagy. No, pěkný lag. Kde stojíš? A jsem větší než ty, heheč. No a co, ale zase já jsem rychlejší, heď. Teď si mě dostal, to máš pravdu. Ale já jsem fakt nějak moc pomalý, asi si koupím Však jo, musíš si nový motor. později si musíš koupit lepší, co čekáš? Že budeš furt extra bombardit na té mapě? A potom Počkej, ale kam jedeš? Čekej na mě, já se bojím. tak se neboj. Protože... Oj. Takže já tady teď začnu teďka to kropit, možná, pokud vůbec zaměřím. Jo, není nad Halo, že? No. Když bys měl už tu 4. No jo, to teď Hej, vyšlo, ale jako... díval jsi v sobotu na replay? To jsem zrovna nestihl, proč? Kurňa. Bylo to tam? Jo, tam hráli Halo 4. Já se na to tak těším. Jelikož já mám vlastně Xbox 360, ale flashnutý, což znamená nelegálně a nemůžu přehrávat, no vlastně dalo by se říct, že nemůžu hrát online, jo. Takže to mám trošičku blbé, ale zase to mám dobré na druhou stranu. Pepín, co když, Andre, co když se zrovna dívá někdo, kdo Xbox vyvíjel? A ty mu to tak hezky Tak řekneš. co? Dnešní svět je už prostě svině. Takhle bych mu to řekl asi. Ej, lidi, vážně jsme si té bitvy užili, už zbývá jenom jeden. A ten už je předem. Juj, tak to je dobrý. Takže sorry za to, ale vážně to načítání nechápu, co to mělo znamenat. Mě to vážně dělá jednou za dlouhou dobu. Zrovna teď, že? A zrovna teď, no. A to jsme hráli asi hodinu ještě před No právě. let's playem. A je tu konec, vítězství. No, Dobrá, takže teďka začínáme pěkně od začátku a teprve teď to rozjedem, doufám. no, a já doufám, že se mi to A já vypadá, se že vylepším, já si to dělo pěkně vylepším. Počkej. se to- M37 je dělostřelectvo, super. No, na to si došel fakt brzo. Koupím Ale si za stejně, 10 nejlepší 000 jsou lepší ruské. motor. Kamo, nejlepší jsou ruské děla. Jo. Ano, protože to dělo, co budu mít teď po S18, je SU26 a to má otáčivou hlaveň, Ach jo. čili jako tank se můžu točit všude dokola. No dobře, tak dělej, připraven. Tak jo. A jak vidíte, trochu si pozměním typ tanku. Auč. Jo, to je dobrá mapa. No, ještě nevidím nic. Doufám, že už ti to nejde normálně. No, tak nabíhat by to už mohlo. No taky nabíhá. Ty si pode mnou, jak je to možné? No, protože jsem si zabral tank místo děla. A teď vidím, že si asi budu muset k tomu tvému dělu brát dělo. Pro informaci teďka žeru piškoty. No, potom si víš, že máš zaprasený notebook. To je v pohodě, to se nějak vyčistí. Vypadá to, že to asi bude stejná situace jako při minulé bitvě. Děláš si srandu? Ne, nebude. Ne, nebude. Uf. Už je naběhle. Tentokrát to není stejné. Já si myslím, že to je tím frapsem. Není. Protože to mi dělá i když je nahrává. A ty pitoče. Nenávidím německé tanky, kde si? Můžu tě trefit? Kde si? Já tě stejně nevidím. Tak, já se schovám třeba tady. Uhni. No co, 1 HP to není moc. Hej, za ten shooter se taky vždycky schovávám, ale jeď ještě blíž, jo? Dobré? Ještě více schovej za ten shooter, protože takhle by tě viděli na dálku. Musíš za ten nejvyšší hřeben. Nemyslel jsem, že do toho narazil. Jo. Tak, to se mi líbí. A ty tak. Ne, nestřílej hlavně do Já mě. nestřílím, já jsem se kryl. A dobré, Počkej, já tady něco vidím. já tež. Oho. A 13 MK1, bacha na to je tank. No já to sice vidím, ale trefit to asi nebudu moct. No, když se nenaučí zaměřovat, tak to bude jasné. Tu šipečku, nebo co tam máš nastavené, musíš mít přímo na tom tanku, jo? Aha. Ale i tak je malá šance, že se trefíš. Když si začátečník. Ježiši, těska. Ježiši, těžká, já jich tam vidím tolik cílů a ty se netrefíš ani do jednoho?
No jich je tady víc, aha. No tak teď už ne. Schválně ti to pojedu osvětlit. Potom si vezmu asi M5. Dáme si nějakou těžší bitvu. No, takže... To je pro nás přímo zrozená. Takže bitva na úrovni hardcore, které nevídu ani s jedním killem, pokud si vezmu tank. I když s dělem jsem Pepovi zachránil, jsem Androvi zachránil život, nevím proč mu furt říkám jménem. Asi je to zvyk. Nemusíš, to je v pohodě. To je zvyk prostě ze školy. Ojojoj, já budu si zpátky. Se bojím. Já... Hej, hlídej mě, já nevidím na svůj prdel. Tam máš klid. Jo, trefil jsem se, můj první zásah. No, co ti k tomu říct? Ta zavra. No tak zaměř. Řidič je mrtvý, sotva se plazíme. Ty vogo, tak to byl kritik zásah. Ej ne, zabilo mi to řidiče a velitele najednou. Jedna rána. Já jsem ho zničil, yes! Dobře ty. Takže pozor lidi.